Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás video, kde si můžeme spolu pěkně potrénovat. Možná pro ty soutěživé a pro ty, kteří chtějí motivaci, si můžete změřit vaší virtuální výkonnost v taktice. A já to myslím takto, že mám pro vás 2x10 diagramů, teda dva testy po 10 diagramech. A když první test, nebo když si ty testy dáme tak, že začnete na výkonnosti 1300 a za každý správně vyřešený diagram získáte 100 bodů, tak na konci uvidíte, jestli vaše taktická výkonnost je 2300. To teda, kdybyste vyřešili všech 10 diagramů, nebo když třeba vyřešíte 7 diagramů, tak vaše výkonnost je 2000, a nebo když třeba vyřešíte 2 diagramy, tak vaše výkonnost je 1500. Samozřejmě ne každý chce si měřit výkonnost a dívat se na to, jestli má 1500 nebo 2000, tak i pro tyhle tohleto video může být zajímavé, protože když přijdete na řešení, které je opravdu pěkné, tak si řeknete, jejda, ta hra je tak krásná. Věřím tomu, že vám každý vyřešený diagram nabije vaše šachové baterky a dostanete energii a chuť hrát tuhletu hru více a více. Věřím, že se nepletu. Pro ty ambicioznější taky mám trošku výzvu a tutu, že na ten test, na těch 10 diagramů, byste neměli spotřebovat více než 60 minut, tedy na jeden diagram maximálně 6 minut. Když diagram do 6 minut nevyřešíte, tak ho berete za nevyřešený. Tohle je trénink na hru v časové tísni, na výběr rozhodnutí na časový tlak, pres. Věřím tomu, že to může být zajímavý a jdeme se na to podívat. Takže doporučím si ty pozice stavit na šachovnici a hlavně si psát řešení na papír, abyste si neříkali, jo, to jsem měl. Takže první diagram natahuje černý a co budete hrát? Druhý diagram natahuje černý a co budete hrát? Třetí diagram natahuje černý a co budete hrát? Čtvrtý diagram natahuje černý a co budete hrát? Pátý diagram natahuje bílý a co budete hrát? Šestý diagram natahuje černý a co budete hrát? Sedmý diagram natahuje černý a co budete hrát? Osmý diagram natahuje bílý a co budete hrát? Devátý diagram natahuje černý a co budete hrát? A věřím, že desátý diagram natahuje bílý a co budete hrát? Jestli chcete se mnou soutěžit, tak já jsem měl dobře 8 diagramů a 2 špatně. Tak doufám, že budete lepšími než já. Tak, je tady druhý test a druhá várka 10 diagramů. Stejné pravidla. Kdo chce, si může změřit výkonnost. Podle mě, když uděláte dobře poctivě první desítku, tak ta druhá desítka by měla být lepší. Takže jdeme se na to podívat? Věřím, že ano. Takže jenom se dívám, jestli všechno připraveno. Připraveno. Na tahu jsem tam. Na tahu černý. A co budete hrát? Tak. Na tahu bílý. Ne. Na tahu černý, pardon. Na tahu černý. Co budete hrát? Další diagram je natahuje bílý a co budete hrát?
Další diagram. Na tahu bílý a co budete hrát? Další diagram. Na tahu je bílý a co budete hrát? Tak, diagram číslo 6. Na tahu je bílý a co budete hrát? Diagram číslo 7 na tahu je bílý a co budete hrát? Diagram číslo 8 na tahu je bílý a co budete hrát? Diagram číslo 9 na tahu je černý, co budete hrát? A diagram číslo 10 a dneska poslední natahuje bílý a co budete hrát. Tak jo, já věřím, že to máte všechno vyřešeno, napsáno, že jste si tohleto video vychutnali a potrénovali, protože některé diagramy jsou opravdu krásné a jdeme se podívat na správné řešení. Takže první diagram, a já jsem ho nevyřešil, je správně střelec bere E4, věž E4 a vyhrávající tah věž A8. Tady jsou hrozby, které ten bílý nevykryje. Já vím, trošku těžší na první pokus. Doufám, že jsem vás moc neodradil nad druhým diagramem. Před druhým diagramem. Věž A8 byl opravdu zákeřný tah a mě to nenapadlo taky. Takže tento diagram byl pomalinku jednodušší a já věřím, že jste viděli tah dáma A3. Dáma A3 jde o to, abyste tuhletu dámu abyste ji zabránili, aby kontrolovala pole B1, hlavně F1. Takže tahem dáma B3 může přijít věž B3, ale to bude úplně stejný jako v partii. Dáma B3 a dáma B3. A nebo to je úplně jedno, i po dáma A3. Kdekoliv dáma uhne, tak berete střelce. Takže dáma A3 asi vypadá logicky. A teďka byste měli vidět mat. Tady je pěkný. Věž F1. Král H2. Jezdec G4. Král H3. Věž H1. Střelec H2. A jezdec F5. Nejde pokryt mat věž H2. Takže jezdec F5. Dejme tomu varianta dáma G3. A právě proto ten diagram je pěkný po věž H2, dáma H2 a jezdec F2. Podle mě krásný mat a doufám, že až sem jste ho dopočítali, protože to stojí za to. Tak, jdeme na další diagram. V tomto diagramu, který mohl být lehký, byl na tahu černý. A černý vyhrává. Jezdec G3. Když nevezmete, tak vám vezmu věžku a asi vyhraju. Takže HG3. HG3. Šach. Musíte král G1. A pěkný tah je jezdec F2. Hrozba matu vás donutí vzít věž F2. Ale stejně přijde věž H1. Král H1 a vyhrávající tah je vzít na F2 a ten bílý nemá jak zabránit, aby ten černý si postavil dámu. Ty šachy jsou překrásná hra. Takže další diagram. Tento diagram je o tom, že černý chce zahrát věž H6 a dát mat.
který je nechránitelný. Tady je G3 mat, F3 přijde G3. Ale pozor, když dáte hnedka věž H6, tak dostanete možná věčný šach nebo výměnu věžek. Když po šachu půrek hrál G8, tak berete věžku a mat nebude. A když ten král po šachu půjde na G6, tak dostane na F6, dostane věž F6 a je tam věčný šach. Když tak si to můžete vyzkoušet. Takže věž F6 to hnedka není. A trošku těžší tah. Tady bylo jezdec C3. Právě, že zabráníte tomuto šachu a věž H6 a věž H1 je matící. Když koně vezmete, tak věž F6 hrozí okamžitě mat. Nepomáhá G3 pro mat a F3 je G3 a věž H1 mat. Takže vynuceno je F4. Takže po jezdci C3 je vynuceno F4. G3. Stále to hrajete na ten mat. Věž C3. BC3. Věž F3, vemete na B2, věž G3 šach, jezdec D7, král E7, věž G7, věž F7 a ten pík na B2 vyhrává. Tento diagram je pěkný v tom, že by vás nenapadlo, že to vyhraje ten černý tímto pěšcem. Stačí, že jste viděli tak jezdec C3. Tak, další diagram. Bílý vyhrává na tahu tahem věž G8. Král H7. A pozor, ten, kdo si myslel, že stačí věž G6 pro variantu král G6 a střelec F7, že vezmete dámu, tak to není úplně správné řešení. Samozřejmě si můžete uznat polovinu správného. Nejlepší, protože po věž G6 přijde věž D6 a po věž D6 střelec D6. A je to tak asi o pěšce víc. Ale výhra a správné řešení je věž G8, král H7 a dáma E3. Dáma E3 napadá na B6 a hrozí věž H8 a dáma H6. Kdyby ta věžka uhla třeba věž D6, přijde věž H8, dáma H6 a po král H8, dáma H6. V obou případech by tam měl být mat. Další. Tento je překrásný a doufám, že vám udělal velkou radost. To je diagram číslo 5. A ten černý vyhrál, tam F6. Nemůžete to vzít králem, protože bych vám vzal dámu. Takže vynuceno dáma F6. Nejde pro dáma a G3 mat. Takže po F6 musíte král G4 a to je dobré vidět, že po F6 to ještě není konec. Dáma G2. Ten král nikam nemůže, takže vynuceno je dáma G3. Pozor, F5. Král F4. E5. Zase, když vezmete na E5 králem, tak vám vemu dámu. Takže E5. DE5 a dáma D2 mat. Diagram, který určitě musí udělat radost, když na něho přijdete. Takže jdeme dál. Další diagram je taky krásný diagram. Kdo ještě teďka trošku nestíhá a má špatně diagramy vyřešené, tak si to ještě zastavte. Ať se tady chytnete, je to diagram číslo 7 a nebudu zdržovat. Černý na tahu vyhraje fantasticky. Jezdec D3. Když dámu nevezmete, tak přijde S4, S1
Takže dáma c7, ztrácí po 2, král h1 a vyhrávající tah je jezdec e1 a černý nezabrání matu ztrácí g2. Tady tenhle mat je opravdu krásný. Doufám, že se vám aspoň ty diagramy líbí, nevím, jak jste úspěšní. Tak, diagram číslo podle mě 8. Na tahu je bílý a nemusí to být tak těžký. Bílý vyhrává jezdec B5. Myšlenka je, že tento kůň dělá místo dámě na D5, takže jezdec B5 a kdyby to bylo AB5, přijde střelec F7, král F7, dáma D5, král E8, dáma E6, vynucenou střelec E7, dáma E7 mat. Ten, kdo trošku si započítal a hledal obrany, tak po jezdec B5 šlo ještě dáma C6, ale jezdec C7, dáma C7 a to stejný. Střelec F7, král F7, dáma D5, král E8, dáma E6, střelec E7 a dáma mat. Podle mě pěkný šestitahový mat, který vám určitě zlepší propočty. Další diagram. A tenhle ten je taky pěkný. A jestli se vám nedaří, tak se nezlobte, máte tam ještě druhou šanci. Devátý diagram. Devátý diagram je věž E5. Musí vzít G4. Král H4. Dáma E7. Ještě může být věž F6. No to asi jedno. Dáma F6, dáma G5 a může být dáma F2 nebo G3. G3. Samozřejmě, kdyby tam ta věžka nebyla z obětí a šlo hnedka dáma G5, tak je tam hnedka G3. Podle mě taky úžasný mat. Tak jo, jsme v dalším diagramu a tento diagram by měl být desátý, takže poslední. V tomto testu a černý na tahu vyhrál krásně věž bere C4. Jezdec B6. Hrozba matu. Vynuceno je věž C5. Stejně přijde ten šach. Vynuceno vrátit. Ta pěstovka za černého vyhraná. Vynucený tak je E4. Vezmete a proto je král E6. Je to pravidlo vzdáleného volného pěšce a tuhleto koncovku černý v pohodě vyhraje. Tak co? Jak jste dopadli v prvním testu? Možná to bylo trošku těžší. Nevadí, ten druhý test je jednodušší. Takže když si trošku odpočinete a naberete sílu, tak jsme připraveni. Tak jdeme na to. Test číslo 1 bylo černý na tahu vyhraje. A černý na tahu vyhraje tahy. Běž H2. Nemůže pro šach, musí král H2. Dáma H5. Král G3. Střelec H4. Král F5. Král F4, dáma F5 mat. A král H2, střelec F2 mat. Určitě pěkný. Tak, jdeme dál. Tady ten černý na tahu vyhraje tahem střelec H2. Proč?
Střelec H2, když nevezmete, dostanete dáma F6 a dáma F2 mat. Takže musíte vzít král H2, vezmete dámu. A E2 a ten bílý tu dámu nechytne. Výhra. Další diagram. Tento je těžký. Toto je těžká písemná práce. Snad. Teda pro mě byla hodně těžká. A bílý vyhrává tahem jezdec D7. Vzít nemůžete pro dáma H7. Když ustoupí věžka, přijde na F6 a přijde dáma H7 a dámou vzít nemůžete pro střelec H7. Když to vezmete, tak já vezmu dámu. A když ustoupíte, tak přijde střelec pro 5, otažený šach a dáma pryč. Takže po jezdec D7 si vezmete věžku. Asi vynucený je jezdec G6 a jezdec F8 je věžka navíc, nebo kvalita. Je to při vyhraný. Doufám, že neprotestujete. Tento diagram je krásný na tahu bílý a určitě vám udělá radost, protože bílý na tahu vyhrává tahem C5, protože hrozí mat. Když to vezmete, dostanete mat, šach a A4 mat. A když to protáhnete, tak zahraje ten bílý A3 a není žádný tah. Když tento jezdec odskočí, tak bude mat na B7. A když tento pěšec jde dopředu, tak bude mat takto pěšcem. Podle mě krásný diagram a věřím tomu, že vám udělal radost. Dáme si další. To je diagram číslo 5. Na tahu bílý a bílý odláká dámu, střelec C5, dáma C5 a střelec E6. Věž E7 je prohrávající pro dáma H6, takže bylo nejlepší věž F8, ale to by ten bílý šel do pozice se kvalitou víc a výhry, takže věž E7, dáma H6, GH6 a věž G8. A třeba po G6 je věž G6. A třeba po nějakém tahu A6 je dáma H7, král H7 a věž H3. Tak jo, jdeme dál. Na tahu je bílý a bílý vyhrává tahem věž H8, král G6, F5, E5, dáma H6, GH6 a věž G8 mat. Tak, další diagram. A to je diagram číslo 7. Bílý vyhrává tahem C6. Když pěšce nevezmete, vezmu a vyhrál jsem. Věž B5. Když vezmete věžku, je tam dáma. Když ji nevezmete, je tam dáma. Moc pěkný. Tak, další diagram. Tento stojí za to. Na tahu bílý a vyhrává tahem F6. Věž E2. FG7. A té dámě nezabráníte. Asi nejlepší je věž D2. Střelec D2. Dáma E2 je málo pro král C1 dáma. Takže nejlepší je FG6,
dáma C8, střelec B4, ale je to prostě vyhraný. Další diagram je diagram číslo 9, a teda předposlední. A je to pěkný v tom, že bílý černý vyhrává tahem střelec F1. Když bílý to nevezme toho střelce, tak to dopadne takto. Takže vynuceno vzetí a ten kůň, protože nemá žádný tah, tak bude tímto králem vybrán a když zemře jezdec, zemřou tady všechny pěšci. Takže třeba varianta král C4, hotovo. Poslední diagram, a ten byl trošku těžší, taková těžká písemná práce a těžký domácí úkol. Je to střelec E7, dáma E7, jezdec F6, jezdec F6, F6, teď dáma D8 nejde pro dáma D8 nejde pro střelec E6, FE6, jezdec G5, hrozba je F7 a jezdec H7. Takže střelec E7, dáma E7, kuň F6, F6, dáma D6, běž E6 je překrásný, dáma vzít nejde pro mat, nebo FE6 je F7, král F8, dáma F6. Takže po dáma D8, dáma C7, dáma F8, běž E7. Výhra. A já doufám, že se vám ty diagramy líbily. A jestli jste nebyli úspěšní, tak si z toho nic nedělejte. Ty diagramy byly možná trošku těžší, ale zase na druhou stranu, když jste počítali a snažili se, tak nějak to dopadlo. Je úplně jedno, jestli vám vyšlo dneska 1500 nebo 2300. Šlo hlavně o to, aby vás to bavilo a abyste si potrénovali, protože každý vyřešený diagram je cesta k lepším šachům. A já věřím tomu, že to stojí za to. Řešit denně diagramy, zlepšovat se, mít větší radost z těch šachů. A když je na světě víc a víc radosti, tak ten svět je pěknější a pěknější. Děkuji za to, že se díváte, děkuji za komentáře, případně za lajky a odběr tohoto kanálu. Napište mi, jestli ty diagramy byly těžké, lehké, jestli vám připadaly hloupé nebo pěkné, a já doufám, že se zase brzy potkáme na kanále YouTube. Mějte se překrásně a někdy příště. Čau, čau, čau.